Tak jo, nevím jak, ale zabil jsem, možná si musím to opravit armor. Helmu ani musím opravit. Okay. Takže mám všechno opravený a rychle letím. Tak jo. Tady mě neviděl jiný, kámo. Tak jo, jdu tady. Generál, kámo. Tak pojď. Budu čekat. Макры влагать. Ty kámo, asi mi zkuš tady má, hej? Škon a... Pojď sem. OK, tak jo, hele. Make by měl být někdy tady. Jdi se tam podívat a zakop se tady, hele. Tady ho zkus najít ty. Tady takhle. Tady a počítat tohle chodby, jo. Tam si někde skop a najdi Makea. Tam na dole. Make, jsi tu někde, Make? Čo Make? Ty jsi tady, kámo. Počkej, zůstaň tu. Geniál, pojď sem. OK, Make, pojď se naložit. OK, hodím tam další věci, mám tady meč, tohle, jabka, to všechno nice. A pojďme. Počkej, zastavíme se tady, dám ti invisku. Můžeme působit tak, kdyby jsme generálové. OK, jdeme. Tak jo, přistaneme tady někde, tady pojď a jdeme po schodech. Tak jo, Make, pojďme konečně zvěhnout toho zlého krále. Vládce jsem myslel z trůnu, jo, hele Make. No čo, zvládli ste to? Jak to? Pojď sem. Idem. Dneska je tvůj konec! Na to je klika, pojďme! Pojď, Make! Nechci město tam. Myslím, že to poslední totem, kámo. Tak pojďte v to!
Maken, i tu nevsta laskavě. Ty vole, poslední šika, posledníška. Nemáme čo to, já to jabka. Tyhle, už mi docházejí i wind charge. Maki, jak se to? Ne! Maki, odjít to. Ne! Ne, to mi dám se. Ano. Nezaběj. Tak vyhoď. Čet. Tady máš. Pojď všetko. Jo. A já mám aj všetko. Jo, tady máš. Aj meč, aj všetko. Jo, tady, teď si úplně všechno ti vyhodím. A dáš mi aspoň to tady, aby jsem nevcítl? Nie. Takhle nev to. Dneska je ten den. Dneska je den, kdy... Aký deň? Prohráš! Holy shit! Kámo, vydařilo se to! Holy shit, kámo, počkej. Tady jsou ty věci. Ok, si jedu vzít. Holy shit, kámo, musím okamžitě odsud odejít. Okamžitě. Ok, chvíle musíš... Tohle... Chestplate, nice. Ok. Tak jo, ještě co si potřebuji vzít, kámo. Luk máme, všechno. Ok, nic moc. Tady není, ok. Pak tady jsou nějaké bloky, určitě vemu si. Invisky, jo, to určitě chci. Určitě invisky chci. Raketky. Tak já jedu.